Zdravím vás u nového videa, tentokrát bude 12. díl z modované terárie. Omlouvám se, že přes víkend nebyly žádný videa, ale byl jsem pryč, takže jsem nemohl natáčet. Každopádně za kamerou jsem si tady udělal tenhle sklad, myslím, že jsem ho neměl v minulém díle a získal jsem z lootbagu tady tuhle dart riflu, kterou bych si v dnešním díle chtěl to vylepšit na, teď si nejsem jistý, jak se to přesně jmenuje, tady je na charged dart blaster. Tak a ještě jsem, byla tady zase další, tak jak se jmenuje, Solar Eclipse, tu jsme měli ještě předtím, než jsme zabili všechny Mechanical Bosse, takže tam už, takže tam ještě nebyly ty minibosové, ale teď jak jsem jí měl, tak už tam byly, protože Mechanical Bossy už máme všechny, takže už mi napadaly, myslím tady, jo, už nějaký tady tyhle ty Broken Hero věci, takže už tady mám i dva meče. Takže si pak můžeme z toho něco vycraftit. Každopádně dnešním plánem je ta vycraftit si lepší tady tuhle dart riflu a vyzkoušet ji. A jako další bych chtěl jít zabít planteru, to nevím, jestli dneska stihnem, ale mám tady ještě summoning item znovu na Mechanical Brain, který jsme už zkoušeli, ale nedali jsme ji, takže ji zkusíme ještě teď. Ještě jak jsme tady získali v minulým díle, myslím tohle, že jsem to získal v minulým díle, nebo za kamerou. Padlo mi to myslím taky z lootbagu. A je to Magic Clock a ono to jednoduše prostě změní čas z tmy na světlo a ze světla na noc, že jo. A že jde to 20 many, takže to je hodně dobrý. Každopádně jdeme zkusit teda tady tohodla, no. Takže se napijem, nažerem, tak a zkusíme. Jak to půjde, vypnu si tuhle minimapu, ať mi tam nepřekáží, au. Pořád dává slušný pecky, ale já ji už rozhodně dávám mnohem víc než předtím. Jo, od ní se vlastně musíme držet dál, aby nás netrefovala tam tím jejím laserem hloupým, no ona nás tím se nějak trefuje. Tak, už je jedna down, druhá, třetí. Počkej, tak zkusíme tohle. Se takhle jakoby rosto, rozdělá a trefí je to více projektilama, takže podle mě je to docela dobrý, ještě jim to sníží defense, protože na to mám zase z Icoru ty šipky, takže jim to dává ten debuff zase. Jo, ale oni se ty blbosti spawnujou pořád, nebo? Vypadá to tak. No ale já pokud je nezabiju, tak tak do ní nemůžeme jít potom. Takže je musím zabít prostě hodně rychle asi. Ty vole, děláš si srandu, to kolik jich tu spawnuje ještě? Já nevím, jak tady ten boss funguje, protože myslím, že jsem ho ještě nikdy nezabil. Jo, ale docela bolí to. Ale já je fakt nestíhám zabíjet vůbec. Ona je spawnuje moc rychle. Nebo on, já nevím. Je to motherboard, takže asi ona spíš. Ty vole, dejte mi pokoj, kolik mám ještě vteřin do toho, do healu. Jo, už nic, dobrý. Tak. Čekáme chvilku, tak. Ty vole, co děláš? Přehoď to ještě, tak. Jo, ten taky dává docela slušně. A na blízko to bude asi lepší. Ty krásu, ale dobře jim to dává. Dobře jim to dává. Ono, jak jim to dohodí ještě ten debuff. To je pak mnohem silněji, no, takový instakill pomale. Oh, nice, už je v druhé formě, už do ní můžeme konečně útočit. Tak vůbec ji nevidím, tady je. Jo, bereme ji docela dobře. Kde? Nade mnou, ne. Žádný laser. Teleportuje se jak blbec pořád. Já nevím, jestli mi ten laser něco udělá, ale nechci to radši zkoušet. A ta dart gun je vážně dobrá, jo. Au. Tak napijem se zase. Máme skoro plný životy, takže pohodička. Hajzle jeden. Za 20, jo, bereš. Těma sračkama.
Tak už ji máme tak ve 3/4 životu. Pak nevím, jestli ji dám, protože ona je opravdu těžká. To tak vypadá. Au. Tak, ale mohla by si dělat už něco jako lepšího, aby se tě dobře trefovalo. Že tohle je opravdu na hovno. Kde seš? Ne, au. Musím se držet hodně ve vzduchu, protože jinak ona mě bude pořád trefovat. A tady těma hovadinama, jim taky beru život, jí by taky beru životy, nebo ne? Ne, to beru životy jenom těm samotným blbostem, OK. Ty svině, jedna, přitom se potřeba přát nade mě. Funguje na ní ten debuff, tak asi jo. Počkej, já jsem si nezapil ani samona. My si ho dáme, ten by nám mohl taky trošičku pomoct. Tak už ji máme v polovině, nice. Kolik je hodin? 2 hodiny, no to nevím, jestli dáme, nebo jestli stihneme, ale uvidíme. Takže já když do ní naběhnu, tak jim jí dám takovou pecku. Tak, pojď, chytni už. Já si to měl dát někam blíž na klávesnici, já to nestíhám klikat potom. Tak, to, tohle je další fight, tyho, jak s normálníma mechanika bossema. Si tady to není spíš nějaký trošičku dál boss, trošku víc endgame. No endgame nebude, protože na to je moc lehké, aby byla endgame, ale... Má akorát hodně životu, no. Já mu skoro nic nedělám. No tak, vyleď nad tu zemi, ty kokoté. Tak. Očividně třetí fázi už nemá, takže je to v pohodě. Takhle snad jí stihneme fakt zabít, ty vole. Než začne den. No my bychom jí minule asi dali, pokud by nám neto se neodportovala pryč. No už je down, konečně. Je, tady ty hovadiny zůstaly, jo. Tak to budeme ještě muset zabít. Jestli. A to jsem nechtěl. Tyve, kolik ty mají životů? 2, 4. OK, a žádný esence nebo souly z něj nepadly, speciální. Že to bylo asi docela zbytečný s ní fightit, ale tak aspoň máme dalšího bosse down. Tady ty hovediny mě začínají pěkně iritovat. Come on. Umři. Aha, ale moc času jsme už neměli, protože den začíná v 6:30, tam to jsem úplně zapomněl. No, tak to bylo těsně. To bylo kurva těsně. Tak, že skoro down je tady ta sračka. Tak, nice, konečně. Aspoň jsme dostali dalšího loadbary, což je nice. Každopádně, ukazoval jsem, jak se to vycraftí. Jo, tady z těch Martian Conduit Plating, který bychom, myslím, měli mít, ale nejsem si 100% jistý. Takže se podíváme, myslím building bloku jsem to dával, jo máme to tu, nice. A tady tyhle z ty Core of Ilium se získá, když spojíte Essence of Ilium s tím, s ektoplazmou. Takže musíme jít do toho, do dungeonu a podívat se tam, prostě získat nějakou ektoplazmu a pak si to vycraftit. Jo, až to jsem si vzpomněl, asi ty křídla jsem vám ani neukazoval, že jsem si craftil nový. To jsou ty, co jsme viděli, nebo co jsem vám ukazoval. Počkat, já je najdu v equipment. Tady tyhle ty Aurit Wings, nevím jak se to přesně čte. Ale vycraftil jsem si, já jsem s nima o dost rychlejší a i lítám o dost výš. Takže to je docela nice, každopádně už jsme v dungeonu, takže se půjdeme podívat dolů. Já se teď přesně nepamatuju, z čeho vlastně ta ektoplazma padá. Takže uvidíme, no. Já vím, že se farmují v dungeonu.
OK, sejdem dolů, ještě se tu ani nic nezačalo spawnovat. Půjdem nějak níž. Z vás to asi nepodá, co? Ne. No. Myslím, padá z takových duchů modrých. Ze spiritů, nebo jak se jmenujou. Ale ty nevím, ale jestli se to tu normálně spawnujou, nebo... Pak netuším vůbec. Zkusíme si tu zapnout ještě spawn rate. Uvidíme, jestli to bude lepší. Hej, hej, hej. To je tohle, jo, to je nějaká ta akorát stačůka. Neboli. Soška, to je jedna, se to řekl trochu divně. Tak, OK, vylezem nahoru. Tak, vejdem si tady za ty spajky a zkusíme... počkej, kam lezu, tady. A dáme to tak na pětku. Tak a uvidíme, jestli se nám tu něco spawne. Tady dole se budou hodně hromadit, to vím. Tam se hromadí vždycky. Tak. Tak omlouvám se, pokud byl takovej divný střih, ale já jsem si zase hodil omylem terárii na plochu. To je taková nevýhoda fakt toho druhého monitoru, no. Tak, sejdeme tady dolů. Zabijeme tu taky. Tak. Tak to plazma zatím nepadá. No, do dva další klíče, ale otevírat už to asi nebudu, protože to je zbytečný. Essence of Chaos to taky nepotřebuju. OK. Alebo jak to plazma je až po plantaře? Je to dost možný, já už jsem terárii takhle moc dlouho nehrál, takhle v hard modu, takže si to vůbec nepamatuju. Každopádně asi to bude pravda, takže my se vrátíme domů a půjdeme se podívat, no budeme si uklidíme tu jednu platinu, co mám u sebe. Tak uklidíme si, já teď se nejsem jistý, kam jsem dával klíče. Jo, tady jsem asi, jo, tady jsem dával klíče. Tak tohle to je taky, no to je esence, takže to ne. Tak, zbraně mám už dvojku tady, takže tam naházíme tohle. Tohle si to můžu vyhodit, tohle taky. Kostičky ty můžu hodit do materiálu. Ty to nemáme v prvních, ale asi ne. Takže to hodíme do dvojky. Tak, tohle si to můžeme taky dát do prdele a esence ty máme někde tady na začátku hnedka. Tak, a jungle máme vlevo, že jo? A jo. OK, takže se budeme podívat do džungle, uvidíme, jestli tam najdeme nějakou tu spawnovací blbost na planteru a uvidíme, jestli ji dáme, no. Taky z plantery by, myslím, měl padat nějaký další, já teď nevím, jestli mi to takhle naskočí, asi ne. Já jsem se díval na internet, jaký jsou všechny ty vlastně věci okolo té Bard klasy, jakoby na ten Symphonic Damage. A je jeden set, který se kraftí z věcí, které padají z plantery, takže uvidíme, jestli je získáme, snad jo, měli by z toho padnout podle internetu, takže to je dobře, zavíj snipnu. OK, takže tady máme spojený jungle s tím, s Hallowed Biomem, což jsem snad ještě nikdy ani neviděl. Každopádně tu jeskyni, kterou potřebujeme, máme až tady vlevo, takže tady pohoda. Teda myslím, až tady. Jo, tady je to osvětlený. Takže pojďme dolů a měli jsme si sebou vzít asi spelunker po všem. Takže já se ještě vlezu domů. Rovnou natížíme nějaký ten chroloptite, když už tam budem. Ale potřebujeme prvně ten spelunker potion. Takže ty by měl být tady. A spelunker, já jsem si stejně tu platinu neuklidil, takže dobře, že jsem se vrátil. Tak koupíme si jich tak 6, to je úplně jedno. A budeme uklidit tu platinu. Penízky máme tady v té piggy bance. Už máme 5 pět platin, což je docela nice. Tak, už jsme zase tady. Tak, dáme si ten spelunker potion a pojďme dolů. Takhle tady nahoře by asi ten chroloptite ještě být neměl. Ale uvidíme. Hlavně se díváme po té planteře. Ten chroloptite je takový vedlejší. No tak, spadni dolů. Tak, tady ho ještě nikde nevidím, to je Airlight. Jo, tady už je. Trošička ho. Podíváme se, co se z něho vlastně kraftí novýho. Tak, Chronoptite. Chronoptite bar teda. Spectre, jasně.
To je na healer klasu, takže nic pro mě. Hej, ale ty mi dej pokoj, ty sračko. Tak. Žádný nic na bard klasu tady není. Nevypadá to. Jo, a pak se s nima vylepší i ta rifle, že jo. OK, jasně. Takže to můžeme dát dopryč, tak a jdeme níž. Tady už toho chronoptajtu je docela dost. Ale já ho fakt těžit teďka nebudu. Ale se díváme po té planteře. Je dost možný, že už jsem ji dávno přehlídl, ale to pochybuju docela. A co je tohle za horečko? Taky nějaký nový? Pozrieme se. Tak. Ještě ono můžu ani vytěžit, OK. Jo, ale počkej, my z toho chronoptajtu asi budeme potřebovat. No, pokud by nás tady nezabíjeli tyhle sračky. Chronoptajt tady. My z toho asi budeme potřebovat pickaxe, že jo? Nebudeme? O, z toho pickaxe ani není. A už si to fakt nepamatuju, jo, je 200% a tohle má taky 200%. Takže to potřebovat nebudem. Jo, ale dejte mi pokoj už. Já se tady dívám, co se z čeho kraftí, tak. OK. Ou, co to je? Colossus Sword. To není moc kolosální teda. Rough Blade. Nebo Bender teda, co ne? OK. Rough Fragment, to ani nevím, jak se získává. Jo, z toho se pak už nic nekraftí ani. OK, takže zbytečnost. Tak, můžete všichni. Já jsem se přišel jenom pro planteru. OK, ještě jsem ji nikde neviděl. Jo, tady je, nice. Takže ji máme v takový otevřený místnosti, což jsem chtěl. Aspoň nebudu muset moc to tady upravovat. Hlavně ji teď nesmím vykopat pickaxem. Tak tady to tady celý takhle skopu. Ať je tady více místa. Myslíte, že to bude stačit? Já bych řekl, že asi ne, ale uvidíme. Já nevím, jestli mám risknout a spawnout jí, anebo se na to radši vysadat a rozšířit to tady trošičku ještě. Takhle, ty už umři. Ten padla z tebe ta. Jo, padla, nice, jo, tak. Počkej, ale to je něco jiného. To je nějaký materiál, reduce může zbít. Jo, ale dává to 12 damage. To já dávám 12 defense navíc. Si dáme asi místo tady tohohle. To je docela fakt dobrý, jo. OK. A je to ještě materiál, takže se prvně podíváme, co se z toho vlastně kraftí dál. Aha, OK. Takže nic zatím. Tak, to nám zvedlo o hodně defense. Což je taky nice. Ale já to tady fakt radši asi rozšířím ještě víc. O pár bloků aspoň. OK, tak já už tady dotěžím jenom tady ten poslední kousíček. A asi už by to mohlo stačit, bych řekl. Počkej, mám pořád zapnutý ten... Ne, nemám. Co říkám, že se jí tady naspawnovalo nějak moc, ale to asi z toho důvodu, že už jsem tady trochu díl. Tak, jinak jsem tady dostal zbraň, nevím z čeho mi to padlo, teď jsem si toho všiml, že ji tu mám. Je to Needler, který se pak ještě dá vylepšit taky, ale ještě jsem ho neskoušel. Jo, on vždycky, když vystřelím, tak to tě někam dopadne a pak to bouchne. No, vyzkoušíme to taky. Každopádně, já jsem si k sobě nevzal tu dart gunu, to prdele. Nevadí, tak to vyměním tady za to, protože to vypadá docela fakt dobře. A ještě to tu trochu osvětlím, ať tady na to vidím líp. Tak jo, a asi už se teda asi vrhnem do toho, nebudu to dál nějak zdržovat. Aha, přesně z tohohle důvodu je to dobrý. Tak jo, takže zahodím věci, které nebudu potřebovat, ať mi pak nezažírají většinu toho. Inventáře, buffnem se, dáme si poslední pie a jdeme na to. Ještě vypnu minimapu, tak. A jdeme na to. Tak kde pak jí máme? Chci jít dát, zapnu tu minimapu zase na chvilku. Tak jde nám tady, 30 000 životů. Uvidíme no, jak to půjde. Tohle na ní funguje fakt docela dobře. Na to, že je to zbraň, kterou jsem teďka dostal. Tak nic moc nám teda nedává, abych pravdu řekl. Tak minimapu zase vypnem. Za 6 nám dává. Pohybuje se dost pomalu na to, aby jí trefili všechny tady tyhle stity. Tak já ji takhle vždycky přelídnu. Tak. Ojojoj. Dobrý, ještě nás nedostala na nějak extra málo životů. Tak zase zkusíme tu needle gunu. Nedává to zaš tak špatný damage, ta needle guna.
Ale tady ty její koule mě docela fakt serou, že ty dávají fakt obrovský damage. Ona už teď taky začala dávat obrovský damage. Ne, to se to zasek. Ne. Aj, už jsme ji dostali do druhé formy. Takže teď se budeme muset držet trochu dál vodní. Ne, nechte mě bejt, kurva. To píče, no, tak jsem asi down na chvilku. Yes! Hej, tak to bylo hodně těsně. Čekal jsem, že už to fakt nedáme, ale dali jsme to, takže... Nice, tyhle, ale to jsem fakt už myslel, že to nedám. Tak získali jsme tady nějakou tuhle hovadinu. Wow! OK, to vypadá dobře. Tak, tohle se nebudu potřebovat. Rakety jsme dostali. Hasty Grenade Launcher. OK. Tohle se zahodím. A ještě něco se tu válí? Jo, ještě tady nějaká další věcička, tak co zahodíme ještě. Tohle se dává o dost větší summon damage, než to moje, takže to si spawnu hnedka. A tohle se to zahodím. Tak. Uj, to bylo něco novýho už. Tak tohle se to, tak. Oh, Bard Class! Ty zvuky jsou fakt divný. Je to naváděný. Double sin damage. Movement speed to dává. Double sin damage and ricochets upon killing enemy. OK, takže by to mohlo být docela dobrý na to. Ne, zkusíme to vyměnit tady za tohle. Ještě si to pak reforgeneme. Každopádně viděl jsem hnedka tady nějaký nový horečko, takže se podíváme, jak se nám tu spawnlo. Tak, co zahodím? Daily counter se nevím, jestli mám doma. Tady to zahodím. OK. Z toho se kraftí co? Illuminate ingot. A z toho se dělá... Pickaxe ten nepotřebuju, ale... Jo, na range damage set. OK, a ten je docela dobrý. To tak vypadá. OK, a nějaká pistolka se z toho dělá, OK. A nic jinak, co by mě nějak extra zajímalo. OK. Počkat, ještě na něco jsem se chtěl podívat. Jo, takže je to fakt jenom na range damage. OK, takže na to se možná někdy podíváme, ale teďka ne. Ej, ono to není naváděný, ale... No, nevím, jestli to vyměním za tohle. Ale uvidíme. Tak, ale já fakt něco potřebuji vyhodit ještě. Healer class, já se jak nejsem healer, takže mě to úplně dala tady tohle. Tak, jo, tady to je ono, tohle je přesně ono na tu bard classu. Jo, padlo toho dost. 15, 25, jo, přesně na... Přesně to padlo. Takže to si vycraftíme a budeme o trošku silnější. Tak. Ale teď už tady asi nic potřebovat nebudem. Ještě se pak půjdem podívat do toho. Do... Jak se to jmenuje? Do dungeonu, jestli už se tam konečně budou spawnovat ty kokoti s tou ektoplazmou. Uvidíme. Tak. Jdeme si vycraftit teda ten novej set. Takže dojdem semka. Nebo kde se to craftí? A se to nekraftí tady? Nebo jsem to přehlíd? Jo, přehlíd jsem to jenom, nice, dobrý. Takže, počkat, já to tady takhle nějak vyházím, počkat, já si prvně uklidím, že vepny, hodím tohle. OK, jo, ještě tohle to je zbraň, a tohle to jsou náboje, takže to tam dávat nebudu. A ještě accessories, tady, tohle to tam naházím, tohle taky. Tak, a teď se to dá už dám vycraftit, takže to máme tady, bum, a ještě hlavu, tak, OK, takže to máme nový set, já si zapnu tu minimapu, protože mě to irituje, tak, takže teď dáváme nějakých 93 damage, když máme tenhle starý set, a zase nasadíme novej a dáme 92, cože, takže je to horší. Set bonus, Symphony, Critical Strikes, Cost and Attack Power, Fourth Level if Intensity.
to nevím, jestli je lepší teda. 81, 83, ty vole. Tady to má dobrý ten set bonus, protože to má ty ability. Ukaž, jak v tom vypadáme ještě. Já fakt nevím vůbec. Asi si zatím nechám na sobě tady tenhle set starý. A uklidíme si ten armor, který jsme si teď vycraftili. Třeba ho někdy potom použiju, ale teďka, počkej, ještě defense, 66, 72, no je to lepší na defense, no, ale ten set bonus prostě je na hovno u toho. Okej, tady se ho něco budeme potřebovat? Zatím ne. Každopádně půjdeme se teda podívat do toho dungeonu. A ještě si pak někdy můžeme taky zajít do toho, do... Jak se to jmenuje? Lizard Temple? No nějak tak, myslím se to jmenuje. Okej, takže se tam taky půjdeme pak někdy podívat. Tak, už jsme zde. Tak, pěkně tady dolítneme dolů zase a opět, jak už to natáčíme vůbec. Ani nevím, okej, nevadí. Tak. Jsi nějaký taky novej, nejseš? Ty vole, dáváš pěkný pecičky, takže musíš být novej. Hej, jak to není naváděný, tak já s tím vůbec neumím mířit. Tak jsou to takový malý projektilky ještě k tomu. Okej. Okay. Bottled Spirit. Your defense using flasks. Okej, tak ty jsi taky down. Nějaký želé jsme dostali. Tak, půjdeme zase na to naše klasické farmící místo. Tak, to je přímo tady. A uvidíme, jestli už nám teda konečně spadne ta blbá ektoplazma. Kdyby se to aspoň odrazilo aspoň jednou od zdi, že ono se to neodrazí ani jednou. Tak, OK. Takže tohle si uklidíme. Zase trochu zvýšíme spawn rate. Tak na tu pětku a uvidíme, jestli už se tu konečně spawnou, no. OK, vy nejste žádný nový. Oj, ale ty seš novej, nějaká větší. Jo, hele, už tady padá ta ektoblad. A z tý se vlastně pak kraftí ektoplazma, že jo. OK, nice, takže já to tady trošičku nafarmím a vrátím se. Oh, teď tady máme nějakýho Dead Knighta, který má 4000 životů, ty vole. OK, tak doufám, že to vypadne něco fakt dobrýho, kamaráde. Jo, něco z něj spadlo, nějaký sigil. Jo, kdybych tady právě nesebral milion sraček. Co? 153. Hele, už tady spawnují i ty paladiny. OK, takže zabijeme. Ten má ještě víc životů, jak ty předtím. Hele, já si vypnu ten spawn rate, protože jinak mě to tady zabije. Takže teď už je to dost blízko. Tak, ale toho paladina bych si chtěl zabít. Ty pičo! Ojojojojojoj, ne, žádný takový. Tak, to bylo těsně. Dark Matter. OK. Ale co seš ty teda? Proč nemůžu použít? Tomu jsem typu... Je, tak já si vypnu... Kde ty seš? Jak ty se jmenuješ, vole? Pygmies? No jo, Pygmies, OK. Ale to nemůžu fakt použít. A to musím nasadit? Jo, aha, ono je to nasazovací. Tomu jsem multiple skills bylo half health. OK, takže když budu pod půl životama, tak to bude spawnovat nějaký skuly. Jo, už je to spawnuje. No, nevím, jestli je to teda to moc dobrý, ale tak. I guess. Tak. Tady tu Dark Matter si zase seberu, to mě taky zajímalo, na co je, se pak podíváme. Hej, ale ty dávají pecky, to je hrozný. To na toho už nejsem připravený. Třeba nějaký lepší už set. Ej, tady ty mají nějaký už naváděný střely. Taky není moc dobrý. Tak další ten Battle Spirit. Ale už padá i klasická ektoplazma. Nice, nice. Tak. Předpokládám, že ten paladin už se despawnul. Jo, jasně, že jo. Nevadí, nevadí. Tak, to všechno sebereme. Tak ty umři, děkuju.
Tak, sebereme tady, co tu máme. Tak, a to by mělo už bohatě stačit na moje potřeby. Takže se vrátíme, uklidíme, co můžeme. Tak, a ta Ectoblood. To se, jo, tady překraftí, tak. OK. A ještě potřebujeme Essence, tady si vezmeme ten Essence of Ilium. A teď bychom měli být jo, tady. A já nevím, kolikrát to teďka přesně potřebuju, takže si to jednou vycraftím. A je to přímo tady. A potřebuju to třikrát, takže to vycraftím jenom jednou. A zbytek uklidím zase zpátky. Ještě se podíváme, na co je tady ten Dark Matter. Něco na Bard klasu. OK. To vypadá už ale docela dobře. OK. To taky vypadá docela dobře. Knights Alloy. OK, Silk, ten by neměl být problém úplně. To vypadá dobře, ale tady tohle se mi docela zamlouvá. Tu alojku by mi si měl prodávat tady ten, pokud se nepletu. Vždycky to prodával někdo, si pamatuju. No, to je jedno, každopádně si prvně vylepšíme teda tu zbraň, co jsme chtěli. Takže building blocks, tady máme tohle. Tohle si to můžu zahodit, to máme víckrát než je potřeba. Tak, a to jsem dával do weaponu. Tohle si to zase nahradím, protože tohle je sračka. Tak, a máme to přímo tady. Tak, a je, kde pak to máme? Tu zbraň, kterou chceme vycraftit. Kraftí se to v tom, ne? Mithril Anvilu. Jo, Mithril Anvil. My to máme teď už všechno, tak co po mě ještě chceš? Jo, ono je to tady, já jsem tokrát neviděl. Až kolik to dává ten? Pro 800, tohle je to moje, když mám 500 jenom. Lol, tak tohle je fakt dobrý, a tohle to dává jaký ten? To nemůžu hitnout. To je dobrá zbraň, ty vole. A to ještě máme na takovým blbým reforge, jsem se ani nevšiml, tak to dáme rychle reforgenout, když na to zapomenu. Tak, joky. Počkej, já právě taky střílím něco. Aha, ono to má dva různý módy, jakoby střílení. OK, tak. No, speed nepotřebuje, chci damage hlavně. Ale speed a velocity nějaký docela dobrý, takže to necháme, tak hodíme to a to asi vyměním za tu první, co máme. Tak, ale podíváme se ještě, jak se, ještě nám přišel tady tenhle, to nevím ani kdy. Jo, hnedka po tom, co jsme porazili Planteru, OK. Proximity Mine Launcher a ty prodáváš ty rakety, takže ti je můžu v pohodě prodat a musím se bát toho, že bych je pak někdy nemohl sehnat. OK. Tohle z toho už nic nepotřebuju z toho. Tak, uklidíme si zase. Tu plazmu dám asi sem. Tohle z toho jsou accessories. Tady. Tohle z toho je blok. Bo to spíš dám do materiálu asi, protože je to painting a ne blok, že jo. OK. A ten, jak se to přesně jmenovalo? Knights Alloy. Tak já napíšu jenom Alloy. Knights Alloy. Smooth coal a tohle, teď to je nějaký to. To je nějaký prehard mod ještě. Čo to je? OK. Natáčíme už nějakých asi 30 minut, takže ještě máme chvilku čas. Ten silk, no stejně ty plazmy nemáme dost teda, těch Dark Souls, nevím jak se to jmenuje, Dark Matteru. Takže bychom to si tam stejně nemohli vycraftit. A je to 18, 18, 18. To je 12, 15 a 15. Takže je to o dost lepší. A o dost to zlepšuje Symphonic Damage oproti tady tomuhle. Třeba Helma je 9 a tady to je 15. Increased Inspiration Regeneration Rate by 12%. Tohle je na 6. Takže bychom šli ještě chvilku farmit tu Dark Matter. Kolik je potřebujeme? 6. 14, 18 a my máme 11, takže bychom ji moc dlouho ještě farmit nemuseli. A máme nějaký
máme nějaký, dívej, jak se to jmenuje, cobweby. By mělo být asi v materiálech jedničce, tady. Máme 260, to je docela nic moc. To nevím, jo, a ty silky to já budem potřebovat kolik? 8, 20, 26. A to potřebujeme loom. A loom se kraftí, myslím, jenom tady a ze dřeva, že jo? Jo, jasně. Takže to položíme tady. A tady to máme. Z kolika ti se to kraftí? Ze 7. Tak musíme doufat, že nám to dá 26. Jo, to nám dá určitě 26. Tak, skoro přesně. A já ještě teda půjdu nafarmit nějakou tu dark matter a budu zpátky. Taky si budu asi muset vykraftit další ty darty, protože už jich mám nějakých kolik. 680. Jo, 687, dobrý. To mám takovým malým písmem, že to nedokážu ani přečíst. Ou! Ty vole. To vypadá fakt docela dobře tady ta zbraň. Hodně se mi líbí. Jako to vystřelí jakoby ty. Další darty navíc na to, na dopadu. Takhle to vystřelí nějaký bomby na dopadu. Nevím, jaký mod se mi líbí víc, ale ta zbraň je opravdu dobrá. Akorát by nemusela být tak nahlas. Ta bouchavá je podle mě lepší. By měla být podle mě na levým tlačítku, a ne na pravým. No což. Asi záleží na situaci, tak se budou hodit. Třeba ten proto pravý tlačítko je dobrý na jeden target, ale třeba... třeba to, že jo. Třeba... Tyve, to jsem... Jo, to levý tlačítko na více targetů. Takže už máme 12, už jsme jednu dostali. By nemělo být nějak extra dlouho, to farmení. Tak. Teď ani nebudu asi zapínat ani ten spawn rate, protože bych to akorát zase chcípl. To si počkáme na ten lepší ten, lepší set, protože ten by nás měl trošičku víc ochránit. Tak, já přesně nevím, z čeho padá ta dark matter. Uvidíme, tohle to už jednou doma mám, takže to můžu vyhodit. Tak. Ok, máme tady dalšího paladina, já jsem si teda ten spawn rate zapnul, protože jsem to nemohl vydržet. Tak, zabili jsme ho, nice. Dostali jsme nějaký, nevím co, ale já to umřu. Ne. Chodně se ty kreténe! Do prdele, mě to nechtělo použít. No nevadí, nevadí vůbec. No ztratili jsme jednu platinu. No co, až ta se dá nafarmit. Každopádně tu dark matter už teda máme všechno, co potřebujeme. Podíváme se, co jsme tady získali. Holy Knights Alloy. To je healer class, takže mi je to úplně uprdele, co to je. Tak, ale vykraftíme si teda ten novej set, až ho najdu. To není on. Tady. Takže máme helmu. Čestku a botičky. Tak, to máme všechno. Takže teď dáváme 83 damage. Teď dáváme 90. Jo, to je o dost lepší. OK. 72. No, skoro dvojnásobně. Každopádně ten set bonus. Pressing a special key ability will summon a chorus of music playing because... OK. To je docela dobrý, ale já si teď nepamatuju, na čem to mám nastavený. Thorium, tady. Special ability, na Gčku. OK. A to vy, že děláte co? Co si to nepřečet? Rapidly damage nearby enemies with brass, with... Jo, takže blízký animáky to bude... To bude hitovat rapidly, takže rapidně. Tak pojď sem. No, oni se zrovna vole odportovali pryč, tak počkej. Asi vyjdu ven, počkej, Earth Elementale. Já si to vypnu, tak Gčko. Já to nemůžu použít, proč to nemůžu použít? Nevím proč, každopádně zabiju to, protože už mě to nebaví. Tak dostali jsme z něho ten banner, jakože už ho nemáme pomale kam dát. Tak. Uklidíme si. Materiál z 2, hop. No ještě tohle je spíš taková soula, takže to spíš hodím do esencí. Tak. Lucky Tabby, hod, co to je? Jo, to je toto! OK, s tím můžeme dashovat, ale nevím, jestli nám to teďka k něčemu bude zatím. Tak až možná ta vylepšená verze toho bude lepší. Tak tohle se uklidíme, protože tohle je podle mě lepší už mnohem. Tak, ale ještě jsem se chtěl podívat na nějaký ten ranger. No počkej, tohle to mi tak nezvyšuje asi damage na range, co? Ne. OK, nevadí. Na nějaký
Jaký jsme to viděli set, který nám přidával ten rangeový, ten Illuminate, že jo? Myslím, že jo. Illuminate, kam jsem ho dal, ty vole? Jsem ho vyhodil? Pochybuju. Tak do materiálu jsem to dal? Hej, to kam jsem to dal? No nevím, každopádně bychom si to mohli jít nějak natěžit. Nevím, jestli tahle epizoda bude delší než normálně, ale tak jo, já to mám u sebe, já jsem kokot. Ale to vám asi nějak extra nevadí, tak se za 4 se to kraftí, OK. No, to si toho budeme muset na farmě teda docela slušně. Ale podle mě se to vyplatí, protože tohle je range damage, jo? Jo, jasně, že jo. Dartu máme 555, takže já si radši dojdu vykraftit, abych vám aspoň ukázal, jak se vlastně kraftí. Tak tohle to si ještě uklidím, protože to mám u sebe úplně k ničemu. A myslím, že tady, jo, tady ten by to měl prodávat. Když půjdeme do shopu, tak tady máme ten iCore, takže si ho tak 20krát koupíme, to by mohlo stačit. A teď jednoduše dojdete ke crafting tableu. A měli bychom, jo, tady iCore dart. Tak po stovkách za každý, takže jich máme 20, tak máme 2000. OK, takže teď dojdeme do toho, do džungle, až na to, že jdu na špatnou stranu, a tak to nevadí. Uděláme se z tohohle kraftí. Jo, z toho se dá vykraftit i ten Paladin's Hammer. To je hodně dobrá zbraň, pokud vím. Guardian's Nightmare nějakej. OK. Ty pičo! Lol, tak ten damage je jako jinačí, no. Ty kráso, lol. OK, takže já tam dojdu. Ale nevypadáme v tom armoru tak cool jako předtím. Ale tak což na, co to je? Že mi to dalo takovou pecku, ty vole, co to jako je, má být, kurva. Vypni. Tak. Tak, pěkný snipe. Tak, už jsme tady. Tak. Těch trošku, ještě trošičku. Hej, kolikrát já z toho ještě vyjedu z té terárie na tu plochu. Mě to začíná fakt docela srát. Protože se mi vždycky přestane nahrávat a pak se mi vlastně vytvoří jakoby nová nahrávka, že to nemám všechno v jednom. A ono se to pak dost blbě pak dává dohromady. No, nevadí. Jako ne, že by to byl nějak extra velký problém, ale je to takový dost znepříjemnění. A asi si budu ten vole druhý monitor vypínat na to nahrávání, protože tohle se mě fakt irituje. Tak, ono to takhle pěkně svítí, takže na to asi nebudem potřebovat ani ten. Spelunker Potion. Nevím, jestli je to ono, ale mělo by být. Každopádně já si toho natěžím co nejvíc a vrátím se. Jo, je to ono, takže pohodička. A hele, našel jsem temple a tady hnedka máme spawn na golema. Takže toho si pak taky zabijeme někdy v příštích epizodách. Nevím, jestli to bude přímo v příští, ale mohla by být, protože to vlastně jinýho bychom měli teďka dělat, jo. Ještě bych pak jednu nebo dvě epizody chtěl věnovat tomu, že tady dám P, tak tady máme hromadu různých bossů, že jo. A tady ty pre-hard mod jsme skoro žádný nezabili, takže jednu epizodu nebo dvě, jak jsem říkal, bych chtěl věnovat tomu, aby jsme zabili, nebo cíl téhle série je takovej, že jsem chtěl zabít úplně všechny bossy a no, všechny itemy získat to asi ne, protože tomu nedávám zase takovou pozornost, ale hlavně ty bossy. Takže abychom si k ním až tolik pak nemuseli vracet, tak bych tomu chtěl pár epizod takhle věnovat a zabít jich co nejvíc. Ale tamhle máme další spawn na planteru, takže kdybychom chtěli, tak ji můžeme zabít ještě jednou. No a to teď dělat nebudu. OK, takže mám něco málo přes 200, takže já budu doufat, že mi to bude stačit, že už mě to nebaví těžit. Tak, tohle si to všechno uklidíme, nebo uklidíme, respektive to vyhodíme. Tak a zkusíme, v čem se to kraftí? Soulforge? Si až srandu. Jak se kraftí Soulforge? Soulforge. Tady. 8. Jo, tak to bychom mohli ještě vykraftit. Takže potřebuji nějaký ingoty, to máme hnedka na začátku. Hello, tady. A esence, nebo ne. No, esence, myslím, že to jsou. Might, Fright a ještě Sight. Tak. A teď by to jsme si to mohli už vykraftit teoreticky. Jo, tady to máme. Co je tohle? Mechanical Sphere. OK. Ne, potřebuju. Takže vykraftíme Soulforge. Někam ji tu položíme. Tady kvůli těm bannerům ji tady ani nemůžu položit. Takže já je skopnu. Ty bannery nejsou zase tak důležitý. Tak.
Položíme si tady tu Soulforge. A tady ty banery asi zahodím, to je zbytečný je mít u sebe. Tak, a ještě tohle vyhodím, tohle vyhodím, tohle, tohle. Tak. A teď už bych jí tam, jo, tady, Illuminate Bar. No, nevím, jestli to bude stačit, ale uvidíme, uvidíme, uvidíme. No, to je hemra, aha. OK, takže vycraftíme helmicu. Bodky. Nice, vystačilo to, takže zkusíme ji nasadit. Tak vedle se to bum bum bum. Ty dáváme 199, tyba to zvýšilo damage o dost. Every 5 bullets, fire... No, každých 5 střel vystřelených. Prostě z toho vylítnou více. No, přečtěte si to sami. Jo, OK. No asi jenom, když to někoho bude hitovat. Každopádně 72 a takhle máme 78. No, takže tohle je o trošku horší, co se týče defenze. Ale jinak je to hodně dobrý. O hodně mi to zvýší damage, protože podívejte, 199 a když nasadíme tohle, tak 149, takže o 50 damage. No podle mě je to o dost lepší, než to máme teďka. Každopádně tohle už by asi bylo všechno pro tuhle epizodu. Já moc doufám, že se vám líbila. Pokud ano, můžete zanechat like, pokud ne, můžete zanechat dislike. A pokud jste tu nový, rozhodně nezapomeňte dát odběr. Každopádně loučím se s vámi Electro a doufám, že se vidíme u dalšího videa. Čau čau.